Aby byly uceněny ty kotky kvalitnější a přitom co nejlevnější, musíme u nich být od začátku do konce. Díky tomu můžeme celý postup nejen kontrolovat, ale také neustále vylepšovat. Jedině tak jsou výrobky značky Peacock v té nejvyšší kvalitě a za tu nejlepší cenu. Má to nějaký háček? Snad jen jeden. Peacock seženete jednoduše jen...